Vítám tady dnes šiki Seraty, mm -hmm. správně to říkám? Ano. <laughs> Taky jsem se to učil dva roky, <laughs> pamatuješ od prvního focení. Šiky mm -hmm. uh, je kospojérka a ještě studentka vysoké školy, To mm -hmm. si pamatuju? Pořád? No, teď budu akorát měnit opor, pro vlastně na magistra na metropolitku tady v Praze, budu na mediální studia odejdu z té školy, kde jsem byla a půjdu na jiný obor. To znamená, že se stěhuješ do Prahy? Já už jsem přestěhovaná v Praze. Ty už jsi Praze přestěhovaná. <laughs> jo, jo, jo. Já, si já tě vlastně tě pamatuju vše... už od října bytem v Praze. Já si tě pamatuju ještě v Kladně. Jo, jo, z jo to mám rodiče, ale bydlím už sama v Praze. Jo, ok, ok, dobře. Takže šiky seratý s Y na konci. Hned se teda zastavme u toho, že jak to vzniklo to jméno? Nebo je to, nebo je to, něco konkrétního, nebo je to úplně uh, abstraktní věc? Ne, je to, prostě tě, vzniklo to takhle. Já jsem už, já jsem zase, když jsem začínala s cosplayem, tak jsem hledala nějaký uh, hodný jméno a každá kosperka, která tady, tady prosím, u nás začíná, tak se pojmenuje Yuki. Jo, prostě každá kosperka je Yuki, je, Yuki od 0 do 2000, jo. A já jsem nechtěla prostě, abych byla takováhle. A já jsem Yuki? Si... Přesně tak. A já jsem si původně říkala jinak, já jsem si říkala jako Nanami a říkala jsem si, že to je takový divný, to se mi nelíbí. No a pak jsem vlastně věděla jedno anime, ve kterém byl uh, týpek, který se jmenoval šiky. A já jsem vlastně zjistila, že Shiki je jméno, který je genderově neutrální, že to může mít jak holka, tak kluk. A tak se mi jako líbilo, říkám si, to zní fajn, žádná Shiki tady v komunitě ještě není. A nejde úplně tak jednoznačně, co jsem za pohlaví. A to Seraty, tak to je ještě lepší, protože já jsem dřív psávala příběhy uh, na Wattpad. to nevím, jako, jestli to něco říká. Ne, na, ne, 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 ne. Platforma, kde vlastně lidi dávali dřív své příběhy, dneska už je to dávno mrtvý. A mm -hmm. já jsem tenkrát uh, vlastně psala jeden příběh. A jednu ze svých postav jsem právě jako pojmenovala Seraty jako příjmením. Jen tak, prostě jen tak mě to jako napadlo, jen tak jsem si to vymyslela. Ale ten příběh byl tak úspěšný a mě se to tak jako líbilo, že jsem si to vzala vlastně po té hlavní postavě. Klučičí teda, ale to je jedna. Takže první je gendrově neutrální a druhý je klučičí. Přesně tak. A jsem holka. Dobře. Ale jsi holka normálně, jo? No, já si. Normálně heteráčka, jo? Mm -mm. Teda heteráčka. Ne, ne. Dobře, do toho nebudeme zabředávat, jak říkal jeden ten z SPD, protože pak se z toho těžko vybředává. Nebo jak to bylo. Mm. No, možná že se k tomu ještě vrátíme, to vůbec nevím toto. Teto vypadá jako nahrané, ale není. To jako mě to nevadí, klidně se zeptej. Ty nejsi heteráčka? Ne, ne, já jsem bisexuál. Fakt jo? Mm to v cosplay máme takové to jako záživné příběhy, jo? Ano, uh, většina cosplay komunity jsou lidi z queer komunity, jako málo jako heterosexuálů tam najdeš, většina lidí je buď jako vy, nebo homosexuálové, nebo případně jako ještě jako jiný čendrově tajtý srandy. Tak to je to, to, to hele, jsem jako, jenom v cosplay komunitě si ti stane, že jdeš na záchod, před tebou krásná borka v sukni, a pak ho vytáhnem. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. to se ti jiné nestane, ti říkám. To, to, to se jsem jako nečekal. Takový to zvrat o záchodě. A nebo si říkáš jako, tyjo, ta holka, ta má pěkný bodysuit, to jí to sluší, otočí se, je to borec. OK, OK, takže se můžeme. Já jsem to měl nějaký scénář, ale jdeme úplně mimo dobrý v pohodě, já se k tomu vrátím. Uh, takže jdeme, uh, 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 počkej, musím se vrátit do reality. Takže se můžeme potkat na Prideu třeba klidně, s cosplayermi? Uh, Nebo to, to zase jako Jo, určitě, určitě, jo. ale Tak já je tam, tam budu... spousta třeba jako transgender lidí, to je jako asi malá jasne, většina, jasne. jako. Jasne. Nebo většina. Hodně lidí je tam takhle. Takže jako... Protože já tam tento rok možná budu, ne jako bych, že, by tam, že bych si dal nějaké růžové něco a tam chodil, ale mm. budu tam jako za jeden website a možná tam budu, budeme mít stánek a právě to řešíme, takže zajímavé. Jako budu tam někoho potkat. Určitě tam nějaký cosplay potkáš, ale nevím, jako jestli tam vložně budou v cosplay, spíš jako sami za sebe tam půjdou, ale tady jako na Pride určitě, určitě někoho okay. potkáš. Okay. Dobře, dobře, dobře. Tak teď teďkomu všechna další témata budou vypadá trošku tak suše po tomhle. Mm. Já ja jsem to měl na úvod takovou extrémně bombastickou otázku, že když jsem, ty víš, že jsem fotil glamour předtím mm. jenom a pak jsem chtěl něco jakoby kreativnějšího a nejenom o holých zacích a holých vše, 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 vše možné holé, to už mě jako nebavilo až tak, dělá to pořád. Tak jsem skočil na cosplay. Zároveň cosplay je blízký ty typ seriály a ty všechny prostě věci, které mám rád, vojáci a podobně, mm -hmm. podobné věci. Ale tím pádem jsem musel okolí občas vysvětlit, že a ty už jako nefotíš holky, a co jako fotíš, a to je jako cosplay. A Půl na půl byly reakce jako, že jo, to je super, mm. aspoň teda, že buď to věděli nebo tušili, že to jsou takoví ti, co se tak nějak převlékají nebo něco. A půlka úplně jako, že koho? Jako, že co? A teď, jak by si ty určitě si povolaná, povolanější než já, jak bych třeba táto vysvětlil, že co teď fotím? No teď, no už to je dva roky, ale co, co poslední léta fotím? Hele, to já zní asi úplně stejně, jako když tady to jsem rodičům vysvětlovala já, čemu se věnu. No, zkus. No. Tak jako oni se mě mysleli, že prostě jako to je nějaký převýkání se za kostýmy, to je jako poprťácky nějaký manévr tady, jako utíkání od identity, to tě přejde. Mm. Mm. No, skoro, no. Osm let v tom jsem, no, trošku, trošku nepřešla. Utíkání od identity, to je dobré, mm. to je dobré. Ale jako svádí to možná, tak toto jako by určitě, určitě, to tak spousta lidí má, i spousta cosplayerů to bude mít tak jako, že si chtějí zahrát na to pět někým jiným, ale celkově jako ten cosplay je jednoduchý koníček, bych řekla takový, nebo jednoduchý, jak v čem je to... může je to naplňovat po spoustě stránkách, jako je to buď kreativní, nebo tě baví make-up, baví tě paruky, a baví tě prostě ten roleplay té postavy, nebo prostě jenom ty hezký vzhledy, každý v to si v tom najde něco jiného. A hlavně jako v době, kdy já jsem začínala, tak cosplay moc rozšířený nebyl a jako teďkon už by se to asi vysvětlovalo s nás, rodičům, o co jde, protože to dělá spousta dalších lidí a nejenom ty a je to takový jako populárnější. Dřív to bylo takový, oh, Teď ty děláš cosplay, jsi divný. Jo, já, jo, já, jo, já, jo, rozumím, rozumím. E, tam si, tam si, tam si nakousla, abych nezapomněl. Pojďme do technického dělení, než to budeme pokračovat, protože tam si na, role roleplay, takže správně to chápu, že základ to všechno se jmenuje cosplay, to znamená costume play, play, ano. Costume playing. Wikipedia. A a ro, ro, to jsem si je tak počkej, teď to bylo jako z hlavy jo? To tak to, to byla ty čistá, čistá inteligence hmm. a e, pak je roleplay je vlastně podskupina, to znamená, že já se můžu oblect jako Robin Hood ale to, že ho i umím jakoby udělat ten acting to už je roleplay, nebo je to nějak ještě úplně jinak No cosplay Všechno. je jako by spojení toho kostýmu s tím roleplayem, ano to jde v ruku v ruce jo, ale můžu dělat cosplay bez roleplaye Samozřejmě jako na těch akcích jako potom je nikdo neočekává, že tam budeš skákat po stromech a chovat se jako Robin Hood, jako jsou cosplayeři, právě třeba jako Mary a Fainoby, tak ty jsou takový, že ty jdou na tu akci a zůstávají v té roli jako celou tu akci, což jo. je potom jo. jako fajn pro ně, asi je to baví, ale třeba těžší s nima komunikovat, když si chceš popovídat o něčem normálním, jenom tak jako, ale většina cosplayerů tady to nedělá. Jako Jasne. samozřejmě, jako by ten Roleplay je spíš na ty fotky. Některý lidi to dělají, takže třeba si jde se skupinka a roleplayou ty postavy svoje. A nebo... Počkej, počkej, počkej. Roleplay je na fotky? Já bych řekl, že cosplay je na fotky, ne Ne roleplay. No tak jasně, ale musíš tu postavu stvárnit nějakým výrazem, musíš tu postavu stvárnit nějaký situaci. A to já osobně považuji za roleplay. To, že se navlíknu jako tady do Makymi a budu jako, hm, jsem makyma, tak není, jo. není prostě makyma. Makima prostě okay. taková jako jaká je a musíš trošku okay. vystihnout ten charakter té postavy. Dobře, uh, takže ještě teď te to ber jako jako, že, jako like, jo, do tebe budu trošku jako lajcky, like, že. Takže když se obleknu jenom jako jsi jako ještě ty, mm. v nějakým kostýmu Makima že, mm -hmm. no tak to no je fotili. cosplay. Já vím, já vím, tak to je cosplay. A kdyby, a teoreticky to to, to může u toho zůstat. Ale když přidáš roleplay, tak to je vlastně i jak ta postava se chová, tváří, všechno možný. Je to tím pádem komplexnější, ale může to být teoreticky i bez toho. To znamená, mm -hmm. může být cosplay bez roleplaye, ale asi nemůže být roleplay bez cosplaye. No, no, Nepřijde. jako může, ale proto takový no. jako bude se tvářit jako makima normálně v civilu a nikdo nebude chápat, jako být, co to znamená. No a nebo bude skákat někde po stromech jako Tarzan a všichni budou jako... Budou volat sanitku. jasně, <laughs> no. jasně. Ale... Teď to v cosplay by to bylo jasné. No asi, proč jo, to dělá. No, ale hlavně anebo prostě... Uh, já teda upřímně nejsem moc zastánce tady toho, jako navlíknu se do kostýmu a jsem kosper, já to prostě jako nepodporuji, já tady v tom mám asi takovej uh, nepopulární názor, že ten cosplay jako bys měl, když už ho děláš a chci se nazývat cosplayerem, tak trošku jako do toho rád, toho, toho srdíčka, tý snahy. A ne, že tradá, hele, tady jsem si kopšel kostým, hele, tady prostě jsem si narazil na, par, na hlavu parouku, tak jak bym přišla ze sáčku, tady jedna linka, druhá linka, tradá, jsem cosplayer. To fakt ne. Myslíš, myslíš, objednala jsem si z AliExpressu, jo? Mm, mm, Ještě no. může být taková subverze. No, no, přesně uh, tak, jo. Uh, jasně, jasně. Dobře, mě šlo, já, já tomu rozumím, jen jsem chtěl potvrdit, že technicky to chápu, že to je takto. Cosplay bez roleplay je, může být, ale není kompletní, jakoby, i v tvým ponímání, i v mém ponímání, ale roleplay bez cosplaye je jakože blbě. No. Takže v podstatě roleplay z tohoto titulu, a tým jsem začal, můžeme považovat za podskupinu cosplaye. Protože roleplay jen sám o sobě asi neexistuje úplně. No ne, no, jako uh, no to už by no. si potom mohlo debatovat o herectví. Jasně, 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 jasně. A pak je ještě nějaký, prosím tě, LARP nebo takové něco. To ještě, toto budou koukat i lidi, co jakoby považují cosplay za ty lidi, kteří se divně oblékají. Takže ber to tak, jo. Toto je pořád, mm -hmm. myslím si, ne pro cosplayery. Oni asi vědí, co si myslíš, i když si to kouknou určitě, věřím tomu. Ale budou to koukat hlavně lidi, kteří nevědí. Takže ber ty moje mm -hmm. otázky trošku, že jsou pro ně, ano. Mm -hmm. Takže LARP, prosím tě, je, kde se tam nachází v těchto všech věcech kterých mm. se bavíme. LARP je jako by odděleně. Mimo. To je mimo. Mimo. Uh, tak aspoň řekni jednu větu a teda víme. Uh, tak jako já nejsem na LARPách, že jo, takže tady v tom. No ale umíš, ne... to, umíš to popsat, ne? Tak jasně, tak LARP, LARP máš většinou lidi, kteří se sejdou na určitém místě kvůli spíš jako většinou je to středověký spíš. A ah. oni mají vlastně funkční ty cosplay nebo ty kostýmy. Ty kostýmy mají většinou přímo z těch materiálů, co je jako z té doby, zbraně mají mm. funkční a když to tak jako hodně hnusně a blbě řeknu, teď jako se nechci nikdo dotknout, tak je to takový, jako když se prostě sejde parta lidí v oblečku se mlátit klackama, jo, tak jako to je úplně taky nejjednodušší, jak si představit teda LARP. Právě, že třeba takhle bývají, jak jsou uh, ty imitace právě třeba nevím jestli přesně tako konkrétně, ale většinou nějaký ty středověký bitvy, co se tady u nás odehrály, tak se dělají občas toho nějaké jako imitace, tak to je v podstatě jakoby LARP, no. Takže LARP máme, pochopil jsem. Takže ale říkám jako, zase... ještě se teda jako o, chci o, ospravedlnit, a to je to, že já o LARPu nic nevím, takže co jsem řekla špatně, to se rovnou omlouvám. Hele, asi se někoho určitě dotkneš vždycky, když, když se bavíš o, bavíš o specifickém tématu, tak podle mě to nejde udělat úplně bez toho, aby si se někoho lehce nedotklalo. No. Ale pokud to děláme slušně a neinvazivně, tak je to v pohodě podle mě. Já jsem včera koukal, prosím tě, nějakým ani proč, Clash of the Stars, a myslím Ježi. si, že uh, myslím si, že jako nic horšího tady ne, te, jako nemůžeme předvést jako nic jakoby agresivnějšího a invazivnějšího jen tak nepředvedeš, takže jako by v pohodě. Vrátíme hmm. se teda, takže tak si teď zopakujme, jak vysvětlit teda jednou větou tátový, co fotím, cosplay je převelekání se, anebo, anebo imitování, simulování postavy, fotím cosplayery, jsou lidi, kteří mají nějakou postavu natolik rádi, že tu postavu jako chtějí v ozovkách zdát hold tím, že se tou postavou stanou, udělají si na ní kostým nebo si ho koupí, to je asi jedno. A pak prostě tu postavu chtějí nafotit většinou nějaký té situaci, ve které ta postava bejvá a dělá jim to radost. Takže já vlastně fotím cosplayery, takže dělám ostatním lidem radost. Easy. Jasné, jasné, to je v podstatě normální entertainment, jako děláš nějaký, jako jasně, jasne. Ako já ja taky, když jsem fotil glamour, jsem se taky občas sám sebe ptal, k čemu vlastně prospívám, anebo jak prospívám v společnosti a měl jsem občas takové těžké staví filozofické, že jako ničím, že bych měl radši jít stromečky nebo něco, ale pak jsem si vlastně uvědomil, že když to hodně přeženu, tak v divadle taky v podstatě přímo nedělají jakoby nic taky nesadí stromečky nebo nezachraňují v Amazonii nebo něco, ale hmm? prostě lidi baví. Lidi se musí po práci i bavit. Nejde hmm? prostě být jenom vážný a jenom pracovat, jo, pořád. Takže i ty, já, i ty další lidi, herci v televizi a tak, prostě lidi bavíme. Dobře, na tom jsme se shodli. Mám tu takovou napsanou poznámku, že si říkala koupí nebo udělá, že je to jedno. No... E... No jako takhle, když jdeš na ten kon, tak to jedno je, ale kdyby si chtěli do soutěže, tak tam to jedno není. Dobře a vy, vy to mezi sebou nějak rozlišujete, že třeba ty řekneš o nějaký kospojerce, že prostě to je kráva nebo bez ty krávy, to je jedno, ona si kupuje v Aliexpressu a se hraje, a, a, a že je kospojerka, anebo jde o to, jak to koupené a udělané Dáš dokupy spíše a jak to obohatíš o roleplay a pak posuzuješ ten celek. Ne nutně to, jestli každá součást toho kostýmu je ručně udělaná nebo prostě nějak udělaná mimo AliExpress, jo? Tak ono takhle, ono spoustu těch kostýmů, co si takhle koupíš, tak moc ne, nefunguje jako na bázi, jako navlíknu se a jdu, protože to není, není jako z New Yorku, jo, jako. Jak ty vás rád říkáš, ale. Většinou na tom musíš jako ještě něco dodělat, předělat, protože pořád je to jako uh, Číny, takže ty míry jsou přeci jenom jiný než naše evropský, takže ti to třeba někde nesedí, někde to musíš zvětšit, zmenšit, takže jako ona na tom nějaká práce po většinu ještě je a je to takový spíš jako koupil jsem si základ, ale pak jsou tady jako cosplay například z Genshin Impactu, kde je to většinou jako full koupený, no ale zase mm -hmm. jako na druhou stranu tady ty kospé jsou drahý jak pes, dáš za to obě dvě ledviny když chceš, aby to vypadalo dobře a jako ono je to strašně těžké si to udělat sám, takže potom jako je taková otázka spíš zvážit prvně, co to je za postavu, jestli se to dalo udělat v ruce nebo nedalo a pokud ne, tak pohoda. A pokud jo, tak jako si může říct, jo dobrý, no tak ten člověk třeba jako buď nechce, nebaví ho to vyrábět, nebo byl prostě jenom línej, jako nerozlišuje se to přímo nějak, jako že by Uh, cosplayer, který si kostýmy kupuje, tak byl jako méně cený. To je upřímný názor, za který tě komunita ukamenuje, jo? Ale já teda jako řeknu svůj vlastní názor, prosím tě, ukamenujte mě, já to neberu. Já jsem člověk, který je vlastně z té generace cosplayerů. Já jsem ten člověk, který jako když jsme uh, začínali kolem roku 2015 plus minus, tak tady nic jako nějak koupení si jako celého cosplaye na Doki Doki Uvovu a podobně nebylo, neexistovalo. Když jsme měli paruky, měli jsme paruky tam koupený od větnamců a když někdo měl paruku, která nebyla černá nebo blondětá, tak to bylo sakra frajer jako. A všichni jsme měli úplně stejně na hovno cosplaye, protože jsme se všichni šili v ruce a někdo ho prostě uměl víc, někdo míň. Ale byli jsme tak jak jako všichni prostě vyráběný, když to tak řeknu. Dneska už to tak není a já to tak nějak jako rozlišu na tu starou generaci a novou generaci, kdy ta nová generace plus minus začíná kolem roku asi 2019 cca, kdy se začínají právě objevovat tyhle ty stránky, jako je Doki Doki uvovo a podobně, kdy si můžeš ten cosplay jako koupit jako celek, koupit si už jako přímo paruku na tu postavu, nemusíš to někde jako uh, hledat Můžu uh, kde a jo, ještě v tom té době, co jsem dělala já, tak nějaký nakupování na AliExpressu, to nebylo úplně trendy a podobně, takže jako dneska už je to mnohem jednodušší. A mě to na jednu stranu štve, protože potom za mnou lidi chodí a říkají, ty jo, ty máš super cosplay, to jako tohle. A já říkám, no jako jo, no strávila jsem nad tím i zhodní. A oni jsou jako, počkej, počkej, ty jsi to jako vyráběla. A je to takový jako... Já nevím, jako že nikdo úplně neocení to, jestli jsi to dělal nebo nedělal a spousta lidí už automaticky předpokládá, že jsi to někde jako koupil a to mě na tom štve, že jako se stírá ten uh, nějaký rozdíl mezi koupeným a vyráběným a že dneska jako do toho fejmu jdou i cosplayři, který jako víceméně působí jenom na té bázi toho koupeného a já jim to neberu. Je to v pohodě. Jo, fajn. Ale prostě neházejte nás do stejného pytle Jako já jsem tady šila teď týden uh, rukavici na kitánu. Šila jsem to ručně a dělala jsem každou rukavici 8 hodin, takže nevím, jestli to stihnu dodělat, ale je to sakra velký pain vedle toho, kdo by si to koupila, že jo. Takže, takže jako já mám v tomhle tom asi nepopulární názor, já tak nějak jako hold tohle rozlišu a ráda bych, aby mám... to rozlišovalo. Už můžeš. Já jako člověk zvenku, který s váma jenom dělá dva roky, se kloním spíš k tvému názoru. teda uh -huh. Pokud jsou to nějaké dva názorové proudy, řekněme, tak uh -huh. určitě se kloním k tomu, že pravý cosplay by měl být, jako měl by tam být nějaký handmade jakoby, faktor, co největší. Samozřejmě, něco asi vyrobit nejde. Uh -huh. Já nevím, je v tom kostýmu nějaká lampička nebo něco, tak teď se nebudeš učit elektrotechniku, kvůli tomu asi. No, to určitě. chápu, ale většina by asi měla být opravdu od toho člověka. Pak to je také. Jako RO, jako ale chápu, že dnešní doba je rychlá. Mm. I ve fotografii, ty mý oblasti, je to takové, že nakoupím presety do Photoshopu, filtry, nějak to tam dodělám a to, že já ja umím zapnout osm světel. Prostě nikoho nezajímá. Mm. Někdo má jedno, sedm si dodělá ve Photoshopu a počítá se jakoby výsledek. A bohužel tak to je. Počítá se výsledek. Mnohdy tihle lidi můžou být klidně populárnější, můžou lépe vydělávat, být úspěšnější a yeah. teda a teda. No ale o náš pocit jde, že vlastně mm. robíš to i pro... Radost. K tomu ještě hmm. přijdeme, vlastně proč, ale děláš to určitě i pro radost a máš je určitě větší a já taký, že to umím udělat jakoby postaru. Hmm. Jo? Ty novodobí lidi, vidím, že i u tebe jsou, i u mě jsou, nemají rádi tyhle ty, jakože my jsme ta stará garda, my to děláme jako lépe a oni jsou mladí a blbí a všechno si zjednodušují. So, Říkej to nějakému TikTokerovi dneska, který vlastně neumí úplně nic jenom umí být úplně bizardně crazy na selfie mobilu, na ale, ale, má, má to milion slednutí a prostě je to celebrita. A je mu 19 let a nemusí umět z 5% tolik, co ty a mít zkušenosti a všechno možný, ale prostě společnost ho bere jako on pak, když má, já koukám některé streamy, ty lidi pak mají dvouhodinové přednášky o životě v 19 letech a jakože a potom mají komentáře, to si hezky řekl, nebo řekla, to je jako super, jako vidět, že jako máš něco za sebou a podobně. A... OK, dobře, trošku jsem odbočil, ale jakoby rozumíme si. No, já teď kvůli podcastu musím hodně koukat jiný podcasty a vůbec ten svět objevovat celý a jako občas si tak říkám, jako chci tam vůbec být, ale ale zase já ja si můžu udělat svůj, že? No já ja nemusím, jako bejt tiktoker, takže naštěstí. <laughs> takže OK. Dobře, pojďme k tomu, že u mýho okolí, které bylo zvyklé 20 let na glamour a holky, je to celkem zklamání, že fotím teďkom raději cosplay. Musím říct otevřeně, protože to není tak jakoby zajímavé pro to moje publikum. Já to i vidím na číslech a úplně na všem, které mám katastrofální, jo, že ty cosplay fotky nejsou, ale dělají mi radost. A to je důležité. Mm -hmm. Ale pojďme teď k tomu, že jak, jaká je komerční stránka toho? Komerční stránka u cosplayera to znamená, začneš, investuješ čas, peníze, něco musíš koupit, že materiály a tak dále, to je jasný, asi to není levné. Mm -mm. A teď vlastně, co, co je, hele, upřímně u mě jako fotografa, naštěstí mi to je jedno, to je jako hobby a je mi to jedno, ale u mě já jsem měl jednu jedinou komerční věc nebo dvě za dva roky. I to možná je relativně rychlé, protože předtím jsem fotil 20 let a nemusel jsem se jakoby učit, jako učit základy, že jak se vlastně fotí. Už jsem do toho skočil a jen jsem změnil jakoby žánr, ale přesto trvalo dva roky, než jsem jakoby dal za něco, Někomu fakturu v cosplay. Hmm. Takže ptám se, jak u vás cosplayerů, z vaší strany, je tam někde i nějaký na konci dne, jak se říká, nějaká komerce někdy, a když tak, jaká? Uh, no, tak jako by můžeš si cosplayera uh, pronajmout, koupit, nevím, jak to říct, prostě jako člověka, v podstatě jako hostesku na nějakou akci, to je tak jako jediný, co se by... A to se děje. To se to děje, se deje, jo. To většinou. To znamená u těch u těch filmů, premiéra a podobně, když vidím cosplayery, tak ty jsou placení. No, ne všichni, třeba někdy v tom, do toho kina, když takhle se odehrává nový film, tak jako jo, jsou nějaký cosplayery, který tam jako jsou třeba za to, že my jsme byli na premiére, premiéře Demon Slayera, a tam jsme šli vlastně v cosplay, měli jsme to domluvený a šli jsme jako skupinka z toho anime a byli jsme tam jakoby pro ty lidi a byli jsme tam za to, že jsme vlastně na ten film šli na tu předpremiéru s těma lidma a dostali jsme k tomu občerstvení. Takže jsme jako nebyli vyloženě placený, ale měli jsme tam tu možnost bejt, fotit se s těma lidma, dělat těm lidem radost a zároveň si užít film s nima. A jinak jako třeba jako jsou akce jako Comic-Con, Anime Fest, no Anime Fest asi zrovna ne, ale třeba ten komikon, tak tam třeba právě některé ty stánky takhle tak vlastně zaměstnávají kospéry, že tam ten cosplayer je u toho stánku, chodí se s těma lidma a je takovou tou okrasou toho stánku. Já jsem taky takhle kopila jako párkrát. Takže jakoby řekneme hostessing lomeno v našich kruzích se tomu v lifestylu se tomu říká animátorka? Nejseš animátor, ty tam existuješ prostě sám pro sebe v tom cosplayi, většinou ti nechávají úplně volnou ruku, nechají tě bejt, občas po tobě jako něco chtějí, ale jinak jako jsi v podstatě taková jako hosteska v kostýmu a mnohem, mnohem, no. mnohem líp placena. Uh, jo, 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 nevím, jestli chápeme, co jsem myslel pod animátorkou. U nás v... V tom světě playboy a hezký holky a tohle animátorka znamená, že třeba v baru, v klubu, který chce vypadat, že tam se vyplatí chlapovi teda jít, na, si sednout na drink, tak animátorka znamená hezká holka v minišatech, která sedí na baru a to je všechno. Mm. Člověk tam nakoukne a teď vidí prostě sedm hezkých holek na baru, tak sem jdu, zavolám kámoše, protože ty vole, to je klub, jo, perfektní, chodí tam dobrý holky, ona prostě jenom existuje. A ty vlastně taky v tom kostýmu tam existuješ a děláš tam atmosféru. Jo, taky je hezká holka, ale ještě teda v cosplay, v cosplay prostředí jde více o to, že jsi v kostýmu asi, i když tomu taky přijdeme, ještě mám takový tady takový šťavnatý bod, i když začala si šťavnatějším, takže trošku si mi to otupila, ale bude taky dobrý. E, jasně, takže komerce, teda hostessing, animátorka, nebo už jak to nazveme, a vlastně v podstatě moc jiného komerčního. Takže nevím, jestli se to dá tak říct, ale určitě se to komerčně nevyplatí. No. Pochybuju, že je tolik těch prací, aby se ta námaha vložená jakoby vrátila, nedej Bůh, konvertovala do nějakého zisku. No, to moc nejde jako takhle. Když jsi cosplayer a chceš, aby se ti aspoň nějaká část nákladu vracela, tak většinou buď třeba jako dostaneš občas sem tam nabídku na nějakou takovou tu placenou akci, což nemůžeš brát moc jako něco častého vzhledem k tomu, že to je jednou za uhrák. Pak Jasně. vlastně na těch akcích máš možnost si zařídit takzvaný Stánek, kde prodáváš svoje fotky, vytištěný za určitou cenu, kterou si určíš. Že jo? A... Takže merch, jakoby no, merch. No, v podstatě báš, jakoby merch říc, svůj ano, a ano. podobně to tak můžeš mít třeba i ty sety, fotosety třeba na kofí, tam to taky jde, to jsou digitální fotosety. A nebo pak jako spousta kosperek, uh, jako má třeba Patreon nebo Onlyfans. Takže to je taky možnost, jako. To je ono, to jsem ano, ano, pojďme plynule. <laughs> Takže ano, ano, já ja jsem zapomněl o možnosti vidělku na merch, kde asi určitě známejší cosplayeři můžou vydělávat i celkem hezky. Mm -hmm. Umí no. si to představit, jako. No, jako jo. No. Třeba to... v rámci světa se bavíme jenom o českých, jo, jo, tak to Takže... určitě. To, Když si třeba právě takhle na ten animefest vždycky pozvu nějakého zahraničního cosplayera, který je známý, tak jako věřím, že ten člověk vyprdá prakticky všechno, co tam má. Víš co, ohledně animefestu, to mám takovou poznámku, jen ti říct, jestli o tom vůbec víš, že uh, lidi považují cosplay za nějakou jakoby okrajovou věc, ale já, jsem, mám, má, já mám dva příklady, že. Ono je to v podstatě celkem mainstream, začíná být. Je to a, mainstream, hodně mainstream. A řeknu dva příklady. Jeden je spo, sponsoring, že na glamour a holky, také ty lechtivé fotky všeobecně, které jsem dělal do teďka, začíná být doba, kde na to... Hůř a hůř se ženeš sponzora, nebo se potom nechce nikdo podepsat. Nebo když je taková akce, tak vůbec jakože generální sponzor, nebo to vůbec. To je, jsou nahotinky nějaký, přičem ani nejsou často, ale je to jako z té oblasti, a to znám z toho playboye. A stále více o toho, dokonce americký měl takové tyky jeden čas, že začnou vydávat vlastně oblečené lidi, protože vlastně s tou nahotou už nikdo jako moc dneska je doba hrozně open-minded jakoby všeho, mm -hmm. 150 pohlaví a nevím co, ale nesmí být nahá holka. Zároveň, víš, je to pro mě hrozně divná kombinace. Můžeš být 380 pohlaví, všichni zatleskají, super, ale nedej nedaj bože, že někdo ukáže rameno nebo něco, jo? jo. Takže, to je, takže uh, cosplay, abych nesratil nic, sorry, klidně pak tomu můžeš cokoliv říct, já jen dokončím, mm -hmm. aspoň ten první, Cosplay je v tomto nádhera pro mě. To prostě sponzoruje Škodovka a to prostě vidíš ten, jak se jmenuje, Comic Con. Mm. Jaký jsou tam prostě jména jako sponzorí, to je, jako neexistuje sehnat v mý původní branži takové něco už dneska. Mm. Dneska i obrovské firmy, které předtím sponzorovali některé Playmate a podobně, dneska řeknou hele sorry, jedině, že by tam byl ještě chlap u toho, nejlépe dva, nejlépe Aziat a Černoch, a ta holka by byla nejlépe v nějakým, nevím, jak se to menuje, hijab nebo něco, aby trčeli jenom oči, tak super. Tak dáme do toho. Ale jako holka v plavkách a sama, no jako vůbec, jako vůbec, pane bože, porno, konec, víš co, tak toto je. Jo? A musím říct, že moc nepřeháním teď, jako, tak toto je. Takže zlatý cosplay, já jsem na komikonu úplně zíral, že všichni ty, kteří vlastně se s námi v glamuru už nebavěj, jsou na komikonu a podobně. Super. A druhá s tím animefestem, teď jak se zaobírám těma influencerama, TikTokem a vším možným, tak jsem právě hodně videí viděl o tom, že oni měli nějakou akcí která se jmenuje Starfest nebo něco no. a byl hrozný hejt, že tam bylo málo lidí a prostě, že ty jména tak netáhnou a bla prázdný ty haly a podobně, takže po trapasu v Praze, já to volně interpretuju, teď nechci být žádný souce, ale po nějakým trapasu v Praze byla druhá část v Brně. Mm -hmm. Tak udělali to, že to spojili s majálesem, který byl uh -huh. vedle, aby, aby tam teda jako nalákali lidi. Dokonce to udělali tak, že ty lidi museli na ten majáles nějak přes tu halu, ve který byl ten Starfest. Uh -huh. Aby to aspoň občas vypadalo, že to je nadupané. Ale to není pointa. Pointa je, že z několika zdrojů z toho YouTube, z těch reportů mám o těch, od, od samotných těch TikTokerů, že zároveň byl vedle AnimeFest. A všichni hromadně, jak z Majálesu, což je obrovské, jakoby obrovská akce, tak z toho TikTok eventu, nebo jak to nazvat, ten Starfest, utíkali na Animefest. Jakože tam přelízali ploty a prostě já jsem to dostal z některých těch reportů a videí o těch youtuberů až takhle, že to vypadalo jakože masový úprk z Majálesu a Starfestu na Animefest. Či už to bylo přehnané, alebo to je částečně pravda, nebo je to pravda, pointa je, že Anime Fest jako vlastně vaše akce v podstatě převálcovala tyhle ty tý mainstreamové věci, což jsem hrozně překvapený. Jako. Tak jsem to chtěl tady jenom na to upozornit, že není radno si říkat, že vy jste nějaký, jako, alebo my, když teda jsem u vás částečně, já někdy, tak my, když se můžu tam započítat občas, započítat občas, že to je nějaká okrajovka. Uh -huh. Vypadá, že absolutně ne. No. a Ale přesto je to těžké využít komerčně. Uh -huh. už, už už máš slovo, už dlouho mluvím. No, k tomu prvnímu. Uh, tak problém jako je, že ty nahotinky na jednu stranu jako nikdo nechce, ale když se tak vemeš, tak pořád platí, že sex sells. A pořád jako slečená holka jako úplně to nejlepší, co můžeš, na co se můžeš pomalu podívat, jo? což je velký paradox. Že yeah. to na jednu stranu jako nechtějí podporovat, že děláme ne, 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 my to vlastně nechceme, ale zároveň jako to strašně chceme, takže to jsem jenom k tomu tak jako chtěla dodat. A i v tom cosplay je to právě jako kolikrát vidět, že když máš jako cosplay, který je nějaký full armor úžasný, tak má, jo, nějaký obrovský hype, jo, dobrý. Ale nemá to třeba kolikrát na to, když je tam jako holka, která udělá plavkovou verzi toho cosplay, jo. To prostě třeba potom má mnohem víc těch lajků, ale to jsou se sociální sítě a ty jsou stejně úplně prdely. Tak. <laughs> Takže to je jedno. A ještě a a a zároveň tě pak ale smažou za tu fotku často. No, tak to je jako... Navíc, jo? Ako, že má největší interakce, to je sice smutné, ale je to tak. Ale zároveň tebe nebo fotografa kvůli tomu smáznou, protože najednou přijdou na to, že to je vlastně hrozná erotika oni to vlastně nechtějí. Mm. Jo? Mm ale vedle jsou nějaký Wagnerovci, jako řešou hlavu někomu na Ukrajině, to je v pohodě, ale holka v plavkách, to je jako totální masakr, který nám tady pokryví prostě mm. mentalitu, děti se nám zblázně a všechno. Dobrý, škoda se rozčilovat nad tím, to je jako peklo, peklo, no jasně. A k tomu Starfestu, já vím, že byl ten Starfest v Praze a že v nějaký skupině cosplayový právě jako přistál dokonce příspěvek, že cosplayeři budou mít free vstup na ten Starfest, takže se to opět vrací k tomu, že se snaží natáhnout ty cosplayery tady na ty akce, protože přece jenom ten člověk v tom cosplay je pro ty, já jim říkám normíci, říkám jim všeobecně normíci, <laughs> Pro ty normíky jako uh, atraktivní, je to jako super, ano, že řekneš si, ano. jo, tady prostě jako běhá tady ta postava, kterou mám rád, tak já si s ním dělám fotku a je to asi jako možná i záživnější, než jako hele, tam je jeden youtuber, tam je druhý youtuber, já toho znám, toho znám taky. Hm. A jo jasně, no. Já jsem právě na tom anime festu letos byla a musím říct, že teda jako Starfest i ten Majá les, tak... Uh, to bylo jako docela hrozný, když to tam bylo naraz, protože všechny ty tři akce měly nějaký jako svůj hlouk, takže to tam bylo. Teď jako kvůli tomu byl zmenšený ten areál a celkově jako ty lidi, nevím, jestli to bylo Majáles, asi to byl ten Majáles, tak jako ta mentalita těch lidí. Já jsem šla v cosplay Ciri ze Zaklínače a zastavili se mi nějaký typci, myslím že byli z nějaký z újepu, jako z univerzity a v ústí a Lipek byl jako, že tady mám tetování večera, jako ten znak toho vlka a jako, můžu se z toho vyfotit a já byla jako, že jo, OK. A uh, zeptal se jako mýho přítele, že jako, jestli se mnou může vyfotit, jestli se může vyfotit s Geraltem. A já byla jako, kámo, tak ty seš, ty seš hodně jinde, jako ty si vytetuješ tady jako na uh, tělo znak zaklínače a zároveň nepoznáš jako jednu z hlavních postav té hry, tak jako... <laughs> a nebyl to nějaký vtípek? Ne, Neftipný? ten člověk to myslel seriózně, naprosto vážně. Já nevím, a... jestli byl už tak nachlastaný, že mě jako nepoznal, nebo no to je jedno. No jako, jako... Že, jako... Siri a Geralta si jako splést, jo? Jo, jo? Přemýšlím, jaký alkohol to musí být. Uh, bych ty nějaký obílý racka, možná tak jako nějaký potion z večera, jako, protože nevím, co jiného by tě mohlo jako, takhle vymejt mozek. <laughs> A říkám, jako, víš co, kdyby si aspoň nevytetoval na toto, tak jako předpokládám, když si to teda máš to tak rád, že si to vytetuješ, tak aspoň jako víš, o čem mluvíš. A ne, že jako... Mm, ne. Dá se to předpokládat, že to tak má být, no. Mm. No, tak ne, no. no. nevadí. No, takže, takže si tam byla, no, vlastně, co jsem říkal, to story, mm. tak to... Hele, pojďme k porno a cosplay nebo erotika a cosplay a vlastně OnlyFans je s spojené. Trošku jsme to jakoby načali už tak různě, Jsme mm. se toho dotkli párkrát, co teda mě jakože hrozně vytáčí na cosplay. Jako člověka, co vlastně odešel z glamouru, kde vlastně čím, čím je něco levnější a sprostejší, tak tím lépe. Mm a myslel jsem si, že cosplay, hurá, tady prostě jenom vzletní lidi a všechno prostě vzletné, tak jsem brzy zjistil, že a to tě možná bude rozčilovat stejně a asi každýho, že můžeš mít prostě full armor, nějaký vymakaný kostým, všechno, pak si nějaká holka, ještě podle možnosti taková, co by se možná svlékat úplně nemusela, Vzhledem k tomu, že třeba na to nemá postavu mýma očima, co dělám, ty holky, co na to mm. mají postavu. I když těch je pořád méně, ale to je zase jiný téma. Já jsem začínal 20 let zpátky, kdy ještě modelka byla jako opravdu profese, a ne, že každá holka, co jí někdo řekne, že je hezká, tak vlastně se hodí do kalhotek a je modelka. To je taky jakoby mm. podobné, jak si říkala z začátku o cosplay. To je v každé branži takhle, bohužel, jo. Ta degradace úrovně je bohužel velká. Takže pak se vyfotí nějaká takováto cosplayerka, jakože v kalhotkách z New Yorkera dá si ouška a má to 16 000 lajků. Like prostě. A většinou to je ještě katastrofální kvality. jakože fotka zlá, všechno zlý. Prostě. Kdybych aspoň, je taková jedna američanka, teď mi vypadlo jméno, která to ráda dělá, ale ona to má aspoň opravdu, že technický a i ty ouška, i ty kalhotky jsou prostě všechno je vymakané. Mm. Fotka je světlo, retu, všechno je super. Tak řeknu si, dobré holka, musíš to dělat. Asi prostě ty lajky lajky, lajky, lajky volají, tak dobrý, dělej to, děláš to aspoň jakože super. Ale to je jedna z mála. Ten zbytek v těch skupinách na Facebooku. Já jsem to vlastně objevil, protože jsem chtěl postovat z mý fan, fanpage na Facebooku do nějakých skupin, že prostě jak jsem začínal a teď vidíš skupina 70 tisíc členů, cosplay, extreme club, něco. Jo, jo, to bude ono, to bude ono. Teď na to skočíš a tam všechny příspěvky, kalhotky, ouška, v dětském pokojíčku na posteli, Hrozný prostředí, prostě vyfocenou na mobil nebo já nevím na co, no prostě tragédie doslova, bez postprodukce, no děs, děs, a všichni tam nadšení, komentáře, všechno, a občas tam dali fotku mě, nějakou normální cosplay, kterou tam všichni přešli, jako že hm, ok, no, a šli se vytěšovat zase na nějakou, víš? nějakou víceméně neoblečenou dívčinu. Tak toho to mě jako vytáčí. To mě jako fakt vytáčí. To je podobné, jako že já se s tím namakám všechno a pak jako hele, nemáš tam kozy zadky že nezájem. To si vlastně říkala ty, že podobně máš ty ty, sa, ty se na něčem namakáš někdo si koupí Aliexpress pak to hodí New Yorker kalhotky a uh, víš co. Mm -hmm. A může mi ten prvoplánově ten úspěch jakoby větší. No, no to je ono. Tak s tím asi, asi nic neuděláme. To prostě, kde je poptávka, tam je nabídka, že se říká. To asi bude, bude. to asi bude tím. Takže dobrý, no. Takže těžko někdy pochopíš hranice mezi pornem, erotikou, cosplayem, protože se to občas úspěšně slévá do jednoho. A to jsem jako nečekal. To mě překvapilo. Musím říct, že i tady to je. Že ta plítkost je i tady, jakoby. Že to není jen ze skupení lidí, který těžce makají, po nocích šijou, tisknou tisknout na 3D tiskárnách a prostě malujou to, piplají se s tím a pak po roce výjdou a všichni zatleskají. Tak to ideálně to není. Mm. Je to tak, že vedle toho někdo nasadí prostě New Yorker kalhotky paruku. a paruku, ano, ještě i blbě a prostě, a prostě má stejný jakoby, hype kolem, neboli teda větší spíše než, no, no ale pohodě, no. hele. U je to velice podobné v každé branži. Já ja mám kolegy, některý v klamuru, víš, který fotí zadky, dokola zadky, nohy v punčoškách, zadky a prostě jsou podstatně populárnější jako já a jako je úplně jedno, že to je deset let to samé zadek, zadek, zadek. No, nic, nic neuděláš. Máš OnlyFans? fans? <laughs> Když jsme u toho. Nemám. A nemáš, protože nechceš, nechceš to prozradit, anebo nemáš, že nemáš? Ne, nemám. Kdyby ne Googli, si to nechcela, nemám. Kdyby si to nechtěla prozradit, tak to asi jen no to je jasné. Mm, říkám, že nemám, jako. Já jsem mývala vlastně patron, ten už taky nemám, takže... Já už jsem z toho A hledal. proč to, proč to jako, takže zkoušela si taky trošku jakoby kalhotky, nebo jenom nějaký, řekneme, content, který byl trošku odvážnější, řekněme. Že ty cosplaye, některé jsou více sexy, některé jsou min sexy, to je jako jasný, jo? To je vlastně dané tou postavou. Takže bylo to, že jsi dělala spíše jakoby uh, content, ne, ne, nebyla to erotika? Asi spíš, jo. <laughs> Já nevím, jako jo. co už berš jako erotiku, bylo to prostě jako glamour, no. víš, tam se mnou fotil... No, ale tak to bylo nic, to bylo také tak. Tak jestli berštej to jako nic, tak jako to bylo to nejvíc, do čeho jsem šla, jako... Tak to si v pohodě. Z jako spodní prádlo, prostě tak nějak, jako... No, ale... New Yorker? <laughs> ne, to, to bylo vtip, já si pak od nich, já jim pak zavolám, až tohle bude mít sledovanost že budu chtít po nich nějaké peníze. Jo, za, no, reklama rekla na New Yorker, jako... <laughs> Přesně tak, no, spolupráce. No. S kým spolupracuješ, New Yorker? No. Ne, tak jako Takže... dělala jsem to, ale já jsem to teda dělala z trošku úplně jiného důvodu asi, než bys čekal a já jsem no. měla zatím jinou zámínku, nebo Peníze? Ne, vůbec. Dobře, já... to, bych, to bych čekal. No, tak uh, v tom případě překvapím, já jsem to dělala z důvodu, že to byl můj způsob, jak se vyrovnat sama se sebou, se svým vlastním tělem. Tak <laughs> To, To teď přemýšlím, počkej, jak si tě pamatuju. Pamatuju, to znamená, že si nebyla spokojená s ním, nebo byla si hodně spokojená? nebo? co, uh, co, ne, co ja to mělo? Tak nějak vždycky měla problémy uh, sama, se sebou, i jako z důvodu, že jsem si v dost brzkém věku prošla prostě uh, hodně nepříjemnýma věcma. Uh, ve svým prvním vztahu. A mm -hmm. tak nějak jako uh, to přispělo k tomu, že jsem nějak jako nezvládala existovat sama se sebou, nebo prostě vždycky jsem měla sama se sebou problém a nikdy jsem se sama sobě nelíbila. Takže jsem vlastně tohleto začala dělat jen za prvý z důvodu, že mě to jako zajímalo, chtěla jsem to zkusit a za druhý, že mě jako zajímalo, jestli se v uzvukách budu jako někomu jinému líbit a když jsem viděla, že někdo jiný je schopný jako zaplatit za to, aby se na mě podíval, tak mi to pomohlo jako se nějak sama se sebou vyrovnat a vrátit si to nulový sebevědomí. Jako neříkám takhle. Já mám pořád sebevědomí docela kolísavý do dneška, ale pomohlo mi to se, se sebou jako víc vyrovnat a říct si jo, okay. kurva, jsem ošklivá. Kurva, nejsem ošklivá. OK. No, to si se ale mohla zeptat, ne? Někoho, třeba mě. Já jsem viděl tisíc že žen. <laughs> jo, ale víš, jako že... Otázka je, jako jestli ti ten člověk říká pravdu, jako nikdy nevíš, jako jestli ti, když ti řekne, jo, jsi hezká, no, tak jako jasné, je to takový, jako že jo nebo ne. Chápu, chápu. Pamatuješ si naše focení, teď tě trošku zvednu sebevědomí, no. pamatuješ si naše focení vánoční, Vánoční to bylo, myslím, v takovém ateliéru, tam tak dolů někde Rafael, v podzemí. To to, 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 ráfra, ráfra. A, eh. uh, tam jsme poprvé fotili, pak jste chtěli, tam s kolegy nemá nějaké, jakože i kalhotkové věci, tak jsem řekl, jakože, OK, no dobře, no když to musí být, tak pohodě, přežiju to. A pamatuješ si, jak jsem ti říkal, že jak se byla poměrně odhalená, že bych, ne, že bych neřekl, že si taková už nevím to slovo, ale významově to bylo jako, že šuké z ní. významově. No, jo, no, tak když to, když to, to, když to připomínáš, tak jako si matně vzpomínám. Takovýho. Tak ty jsi mě jako takovýho. do té doby moc neviděl, nebo jako viděl jsem Mortal no, Kombatu. Právě, právě, že já jsem tě viděl poprvé bez nějakých kostýmů a poprvé jako holku, ne cosplayerku, ale jako holku, která i má tělo a nějaký prostě příjemný věci na tom těle. A tedy jsem ti řekl, že jsi jako fakt, že to, že mě to překvapilo, a že jsi jako fakt dobrá a že kdyby si fotila, tak nějak to bylo, že kdyby si fotila tyhle věci, takže můžeme něco spolu nafotit a tohle já ja, a můžou to potvrdit tí, co se mnou fotej, neříkám jen tak. Já ja neříkám nic většinou, až mi to mají hodněkrát za zlé, že prostě já ani neslím tam, ani nepochválím, ani nic, tak říkám si to dělaj kolegové za mě, tak nemusím to dělat i já. Takže když už ze mě něco takového vypadne, tak to je pravda. Takže vzpomínám si, ano, že jsem si fakt říkal, ty vole, ta je normálně šukézní. A to jakože mě jako jen tak něco je, jako neto. Takže buď v pohodě, jo, buď v pohodě. A tak víš co, jako tom, tím, že jsem zrušila Patreon, tak já jsem jako tady se toho úplně nevzdala, nebo takhle, mě i na tom Patreonu sralo, že já jsem dělala jako pravidelný content, víš, jako každý měsíc prvního ano, jsem ano. přidávala prostě fotoset a ano. mě se tak strašně kolikrát jako to fotit nechtělo a říkala jsem si, do prdele, 29. musím to nafotit, abych to seditovala, to je v hajzlu. A tak to u vás, Hulek, tam stačí strašně málo, teda? Opravdu strašne málo, jakože co vím, co mají holky, tyhle věci. Vyfotíš si tam selfie, zadku, dáš to tam a všichni hotoví. Tak jasne, no. Ale dobré, chápu, ta pravidelnost to, já ja jsem taky Patreon ne, že zrušil, ale jsem tam napsal, co tu je, to tu je, za to platé 5 euro nebo 7 nebo kolik a nasrad. Hmm. A žádný updaty, já se nebudu tady uvazovat a být nervózní a mít vytištěné nějaké kalendáře updateů a, a že když jdu na dovolenou, aby tam všechno bylo a stále, ano, kdyby to vydělávalo 70 měsíčně, tak ano, no, se... ale zase já jsem to měl bohužel jako asi desátou práci v, v pořadí mm. u mých všech prací. Takže jsem se tomu nevěnoval jako jako kolegové někteří jako denně a celé dny a točil tam backstage a stále něco. Jú čauté, jsme na lokací, tady je taková to holka, má prsa a tato má taky prsa, co je vedle, podívejte se. To, to, to by šlo, to by šlo, ale mě už se prostě nechce ukazovat stále někoho prsa a víš co, mám s tím problémy na Instači. Tam taky mi nadávají, že nemám content, ten zajímavý, pro který mě začali všichni sledovat původně, původně. Ale mně už to přijde, já mám děti, které mají 30 let a já budu 22 leté modelky tam prostě, dobře, já se cítím díky tomu pořád mladý, že s váma mladýma jsem jakoby v kontaktu všechno, to je super, ale abych tam jako tady prostě zadek, prsa, zadek, prsa, víš, no. no. Když jak si říkala předtím, že sex, sex sales, to je pravda, moje jedna kámoška z bulváru říká, že vlastně jediné pravidlo bulváru už 20 let a asi se nezmění je, a když mi to poprvé říkala, teď jsem tak jako čekal, že teď přijde nějaký moudro, jakože nějaká větička, co máš dělat, aby si byla něco a ona říká kozy, kozy, kozy. Hm? A říkám, a to je všechno? Ona ano. <laughs> že vlastně to je prapodstatá. A pak fakt čteš ten bulvár a vlastně vidíš, že každý druhý článek vlastně je kozy, kozi, kozí. Kozi. Víš, byla na dovolený, vytasila v plavkách tělo, samozřejmě tělo rovná se kozi. Kozy jsou takové, teda omlouvám se každému, koho to urazí, protože minule mi někdo psal na tu poslední epizodu, že nechápe, jak můžu tak sprostě mluvit, že jsem řekl třeba ty krávo. Doslova cituju, že jak tohle můžou povolit vysílat samé ty vole a ty krávo. Tak já ja říkám, tak to asi nekoukej, když ti vadí ty krávy. Měli krávo. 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 Tebe by měli, měli vystříhnout a <gledaní> zakázat. No, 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 takže, no, takže se omlouvám, koho kozy urážejí, ale prostě ňadra, nebo jak mám tomu říkat, no, když řeknu ňadra, si přijdu jak úchyl, teda jako Vyžtejte trošku. Kod. Dekod, dekadentně, dekadentně, mm -hmm. dekolt, Dobře, poprsí, ok. Kvalita fotek. Já jsem, víš, že mám rád ty fotky do detailu do, dodělané, nějako I mám rád fotografii v cosplayi, Máme jich v Čechách asi dva, tři, které fakt si koukám a jsou jako do, jako, jako fakt, se mi ta kvalita líbí. Uh -huh. Pamatuju si Černého? Mm -hmm. Fotočerný nebo tak něco, fotil i komerčně mafii, a tak to je, on, on je fakt dobrý. A pak už ty jména, sorry, nevím, ale pa, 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 je, pak je druhá, druhá řada, nechci říct z Liga, abych někoho neurazila, je taková druhá řada v hlediska mý pozorností. To jsou takový, kteří mají strašně nevyrovnané výkony. Ty taky fotíváš s má občas. Že jsou fotky, famózní, že si úplně řeknu, ty vole, tohle bych možná ani nedal, do to je, kliknu na profil a tam teď tři fotky super, třeba že ve studiu to umí úplně fantastický, ale pak jde ven a je to jakože ne o něco horší, je to tragédie. Jo, že pár fotek úplně si říkám, tak toto jako klobok dolů a pár fotek úplně že já vlastně nechápu, jestli jsou to dva lidi různý, nebo jak, jak, může někdo být tak nevyrovnaný. Já se nemusím líbit každému určitě, i že se asi nelíbím, protože není to tak, že by stála fronta playerů. dokonce mě i odmítli někteří, co mě teda jako nasrali, ale dobře. <laughs> A Protože já, jak jsem viděl kvalitu těch fotek u některých, třeba i hole, které měly dobré kostýmy, tak si říkám, ty vole, tak ty napíšu a to je jasný, jako za hodinu stojí, protože má takový kostým, dala si s tím práci, tak to chce mít asi dobře nafocené. Tak zjevně nevidíme oba stejně, co to znamená dobře nafocené, protože dostal jsem občas takovou odpověď jako takové slušné, že víš co, ale já mám exkluzivní spolupráci jakoby s někým a proto nefotím s nikým jiným. OK, dobře, moc to nechápu, ale dobře. Víš, že já jsem s tebou začínal s Markétou a s pár lidma, ale když fotíte i s jinýma, tak jako já nebudu Dobře, mám pár lidí, které mi říkají, že fotí nejraději se mnou, ale já nebudu teď žárlit nebo vytahovat exkluzivitu nebo něco, když fotíte ah, s jinými. No, to je taky pravda. Jo, tak to je tím, jo. <laughs> Takže ty, si, ty si nemůžeš stěžovat, že fotíme bez Jo, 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 já se omlouvám. A teď je to, to úplně strašný. Teď konkrétně toto období jsem se vrhl na podcasty a všechno ostatní stojí, takže já vím, te, to je se mnou jakože katastrofální. Ale dobře, ty třeba řekneš, že to je takto. A ještě pár lidí, ale pak jsou takový, kteří mají hrozný fotky. Já jsem se tě ptal párkrát na konkrétní věci, že jak tyhle ty může stačit tato fotka z tak krásného kostýmu. Proč ona jako nechce prostě jako normální fotky? A ty jsi mi to nějak vysvětlovala. Tak mi to vysvětli, jak to je. No, problém je, že, že nebo takhle, problém je v tom, že ty jsi strašně zase v tisí profesi. Ty prostě vidíš dobrou fotku jako z pohledu fotografa. A ne vždycky prostě dobrá fotka musí být z pohledu fotografa jako kompozičně, správně, světelně, světelně správně tohle. Protože často jako třeba napodobujeme nějakou konkrétní scénu z toho filmu, anime, seriálu, hry, to je jedno a ta scéna třeba nemusí být zrovna jako správně nasvětlená nebo ta postava tam není jako v nějaký normální pozici a takhle jo. Já si pamatuju, jak jsi mi napsal teď nedávno pod tu fotku na Curu, že co to koleno mařeno. Jenže víš co, ty nevíš to, že ono to je z konkrétního obrázku, kde ona to koleno takhle prostě má, že jo. Fakt jo? No, má prostě, jakoby, ona tam jakoby sedí a sedí tam jako tak na pohodu a je to vyloženě jakoby výstřižek z toho anime a není to konkrétně jako nějaká pouze, že bych si vymyslela, jo, teď si dám takhle ruce a budu tady dělat slona, to fakt jako ne, jo. A... Takže... To jsem tě napsal, jo? Jo, to jsem tě napsal. <laughs> <laughs> to <se> mě to... <laughs> Končím, vypínám se... to. Já se veřejně omlouvám ti, vole. <laughs> A zase, když jsem ti řekl Mařeno, to znamená, že tě mám rád. No, to já vím, to je hezky, To, je familiár... to, už, je dneska, to už je dneska druhá pochvala, co jsi mi řekl. To je fa familiární oslovení u mě, vidíš, ano, si, si sexy Mařena. Můžeme to hodit do, do jednoho. Já se přejmenuju, já se přejmenu A... najít. Ze šiky seraty na sexy Mařena. Jo. No, dobře, dobře, dobře. Takže, ale stejně nemůžu vzít, že teda všechny ty fotky divné, poslal jsem ti nějakou kosplajerku na nějakým mostě z nějakého anime festu nebo nějakého festu. No. To je tam někdo vyfotil, to vypadalo jako mobilem, ještě i zlým. Taková japonská zahrada to... to byla, viď? A nebyla to ani situace, ani asi nějaká pouza, z nějaký, prostě nebylo to nic. A ty jsi mi říkala, dobře, ona to prostě měla na sobě a chtěla fotku z toho festu. Mm -hmm. No dobře, ale proč pak se nevrátí do, jako z festu a nechce fotky ode mě nebo od černého, nebo dobře, aby nemluvil o sobě, od někoho z těch pětí třeba, kdo tu snad můžu říct jsme, by, že děláme dobrý fotky snad, jo, pak. Ale jako tady jde o to, že spousta jako to lidí z toho chutí, jako názor na dobrou fotku se liší asi tak jako názor na to, jako jestli jsou banány dobrý nebo nejsou, jo? To se taky můžeme dohadovat, jako... Uh, budu ti oponovat, hele, třeba u aut, to je jednodušší, prostě Fiat Multipla se nelíbí nikomu. A pak třeba, nevím, nějaký Bavorák nebo Bugatti nebo něco, asi všeobecně lidi řeknou, jo, to je hezký auto. Že si ho nekoupí, protože je drahé, nebo nechtějí červené, chtějí zelené, to je druhá věc, jo? No, ale ale prostě narazoh... nebude nikdo... Nebudeš říkat, že Multipla, když někdo má v garáži Bugatti a vedle Multiplu, což vypadá jako lednice spojená s mixérem na kolesách, nebo nevím, že to je vlastně... To je názor jenom, že to je vlastně no. hezké a hezké, to je otázka názoru. Není. Multipla je odporné auto na poblítí. No tak když budeš brát ty auta jako fotografii, tak dojdeš k názoru toho, že tak jako záleží, co který fotograf stojí, živo. že jo. Některý fotografové prostě fotí jen tak for fun, protože to baví a udělají ti ty fotky jako jen tak. A pak jsou tady já, fotografové, který si za to nechávají za každou fotku docela masně zaplatit, což potom se jako dvakrát rozmyslíš, že si jako s tím fotografem těch chceš, i když se ti jeho tvorba líbí, protože jako ty ceny se třeba pohybují od minimálně 150 korun za fotku, jo. A to když těch fotek chceš třeba jako aspoň 10, protože tu postavu už víckrát třeba fotit neplánuješ, tak se ti Jasne. trošku prodraží, jako. Jasné, já se usmívám, protože u mě v glamouru stojí fotka tisíc. No, jo, <laughs> no, ale... OK, ale to je dobrý, dobrý, to si vybere, to si platí. Ale víš co, je ono jde to takhle. Já bych to padal jako klidně dala, ale ta tvorba by musela být taková, že bych si řekla jako, ty brdio, jako za tu cenu opravdu kvalita. OK, takže je to podle tebe kombinace náhledu na to, co je dobrá fotka, ale tak tam podle mě dá se najít jakoby všeobecný úzus, jakože co je a není pro mě je tam velká... Dobře, i když teda si umím představit, že je tam někde předepsáno, jak to má vypadat, třeba koleno do objektivu, ok, no. beru, je to jako fail, jako svině, ale dobře, je to tak prostě v nějakém anime, budíš, ale ta technická nestabilita, že ten člověk to venku neumí vyfotit, prostě, aby to, aby tam nebyli na ty kůži. Neříkej mi, že v tom anime je předepsáno, že máš mít přepalý na no, to kůži ne... třeba. Ne. No, to znamená, že to neumí. Já no, jak tak... to může neumět? Ale tak jako... to, nejde, to nejde ve studiu vyfotit něco fakt dobře. Jakože já si řeknu, ty vole, to je fakt dobré, hmm. to bych se zapotil tohle udělat. A pak kouknu druhou fotku, která je venku nebo v jiné situací a je jako od úplného amatéra, který je 10 levelů pod tím ním samým ze studia. Třeba. Tak, takhle, tak tady tomu ti řeknu, že to bude práce s technikou, kterou venku třeba, jako, protože ve studiu si techniku můžeš půjčit, že jo. Takže ve studiu uh -huh. tu fotku můžeš udělat tisíckrát líp než venku, když prostě tu techniku nemáš a nemáš na to si ji ani koupit, tak ji prostě nemáš. Takže minus technika. Plus venku jako působí další faktory, jako je sluníčko, jako je vítr, jako je počasí, jako je parající trakar z nebe a všechno možný. No. Takže to je další jako problém, třeba z venku strašně cuchají paruky, to je nejhorší na těch fotkách vždycky je, že jako třeba máš krásnou fotku a máš paruku, jak kdyby jako tě bofoukl hurikán právě. Takže tam bude hrát roli tohleto, nějaký to prostředí. Přesně potom Jasně. u tého výběru té fotky jako nějaký pohled na tu fotku, jestli to je prostě fotka jako dělaná vyloženě, jako aby nějak vypadala, jestli si tě nastavuje ten fotograf nebo nenastavuje, protože spousta fotografů tě třeba nechá, aby si si stoupl sám a nějaký už neupravujou, jo? A je třeba s tím, že ty víš, jako jak si máš stoupnout. A, ale problém tady u toho zase je, že ty si třeba můžeš stoupnout a víš, jak si stoupnout, že nesmíš dát jako koleno do objektivu. <laughs> ale ten fotograf to prostě veme tak napřímo, že tam to koleno v tom objektivu máš a ty si čekal, že tě veme třeba víc ze strany, takže to je takový, taky tady ten problém. Další věc je, že spousta fotek vzniká právě na těch konech, takže je to za takových jako bojových podmínek, jako cvkneme se někde na koleni a potom, když už si chceš domluvit nějaký pořádný focení, tak je tady otázka jakoby peněz, kdy jakoby si máš investici na to, uh, si zaplatit pořádného fotografa, jestli ten fotograf má čas, nebo odkud vlastně ten fotograf celkově je, protože nebudeš asi fotit jen tak jako s někým, kdo je tam jako ze Slovenska, že jo, když bydlíš v Praze, tak to je docela náročný. A poslední věc jsem úspěšně zapomněla. Jasně, chápu, lebo to bylo výživné. Já jsem chtěl reagovat, ale pak jsem tě nechtěl přerušovat no. v projevu, ale já taky nenastavuju přece, ale máš řekneš. pravdu, pak si to vlastně dořekla, že ty se nastavíš, nebo ty to víš, jakoby, jak ta postava co dělá, ale já to musím odfotit tak, aby to bylo dobře, dobře odfotené. Uh -huh. To znamená, aby si neměla zkrácené nohy, aby ti nechyběla ruka, nevím, a tak dále. Jasně, rozumím. A k tomu, že technika a venku, a to. Teď my jsme fotili venku a ty máš pocit, že já jsem tam měl 10 asistentů, 30 hmm. světel, nebo vůbec. Já chodím v takovým light settingu ven, jako, kdybych to světlo neměl na to baterku, dobře, byl jsem na nějaký produkci, kde přišel jeden jiný fotograf, celkem známý, se podívat na ty cosplayery, jako tady jsem tam fotil a on třeba říkal, že mám jakože nadupaný park jakoby technický. Přičem jsem měl jedno světlo na baterku. Ale dobře, třeba je drahé a třeba cosplay fotografové normální světlo, které stojí 15 tisíc, třeba nemají. Dobře, ale kdybych ho neměl, tak to vyfotím stejně i bez toho. Tak prostě si poradím jakkoliv. Tak když jsem prostě fotograf a chápu proudění světla a nějaké základnou nějaký, nějakou základní matematiku kolem hmm. toho, tak to není o penězích. Tak potom je otázka, jako jak moc se ten člověk tomu focení věnuje jako takovýmu. Jestli to je prostě hobby fotograf, který jako to fotí tak jako for fun, tak samozřejmě, že to nebude tak hrotit jako někdo, kdo to fotí, jako že se za to nechává třeba i zaplatit. Takže to je já taky bych chtěl, další otázka. Já bych chtěl i for, for fun mít fotky dobré. A já jsem to hrotil i for, for fun, ale hele, já jsem takhle. asi možná... Ještě ti skočím no. do řeči. Mně zapomínáš na jeden důležitý fakt a to je to, že ty máš jako tak 120 tisíc zkušeností. Jo? Ale já tak fotil hned. Tak jsi prostě geniální. Ne, jako. <laughs> ne, ne, ne. Prostě já jsem měl dva učitele, jeden se mi věnoval doslova v pondělí, druhý v úterý, a ve středu jsem fotil. No, a... a v pátek jsem fotil tak, jako fotím dneska. No a myslíš si, že všichni, jako začínající fotografové nebo fotografové jako začínali s někým. Myslíš si, jako většina asi bych řekla, že začala jako na kolení, že tady mám mm -hmm. foták a kde se vám sakra jako zapnout, jo. Já no, tak, nějak tak jedině, jako no. mluvím i trošku jedině. jako od sebe, protože já jsem si pořídila foták s tím, že budu hurát rada, jak se naučím fotit, že jo. Tak jsem psala tobě, že jako jestli mě naučíš fotit, to se někde ztratilo, takže mě foták, mě, se mě foťák jako tak jako leží a ještě jsem pořád jako nezjistila, jak mám, kde mám nastavovat ISO a podobně, protože se mi to většině plete naučím, naučím, uh, udělám nějaký workshop s tebou a pak to natočíme a dáme to na můj YouTube kanál. No vidíš, a já, tedy, mít... já tedy, je tady nahradím jako fotograf, tak a bude. Uh, tak, tak, domluveno. Víš co, já teďkom jako mám studio otevřené, no, já viem, no. tak občas tam někdo fotí, si to pronajme a já tam někdy vpálím, protože něco chtějí a teď vidím, jak mají postavená ty světla, co tam vlastně dělají a mně to přijde jako nepochopitelné úplně. Ale víš, nechceš lidem říct, že co tu blbnete, tak prostě jako řeknu tak jemně, že třeba nechcete to světlo zvednout jako na hlavu ty modelky třeba? Nebo mm. nebo že můžu vám nějak poradit? No ne, ne, to je v pohodě. To je v pohodě. A říkám si úplně, ty vole, co z toho může být z těch fotek. To je to je jako, hele, já stejně nerozumím třeba vaření a to jako bys přišla do kuchyně a já bych vařil takový šok to je pro mě, co já vidím v tom studiu, je, jako by si ty došla do kuchyně a já bych měl pánev, do ní, do ní bych něco sypal, akorát, že bych to sypal půl metru vedle. A ty by si jako, co děláš? A já, no co, no vařím, ne? Co, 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 ti vadí, jako? A ty by si, já nechceš poradit? Ne, já vařím úplně v pohodě, jako. To se mi stává vedle, doslova takový to bizár, že to oni, oni, oni s modelkou chodí a zapomenou, že světlo nechali vedle, až takové věci, že svítí nám a, a potom prostě a ty si říkáš úplně, oni nekoukají, co mi z toho leze, teď pro boha já nefotím jen tak, abych fotil. Ty víš, že my fotíme, já si hned ty fotky koukám, já jsem byl naučený. nechci si to opakovat v každém podcastu dokola, ale jednou větou, že karta se hned odevzdává. Hmm putuje někam ke klientovi a tento ještě v dobách před Photoshopem a podobně za starých časů, ano, za dobrých starých časů, co my známe, tak a ty fotky jdou do časáku rovnou, do nějakého lehtivého, debilního v Holandsku. Ale jsou to bez jediný úpravy moje fotky z mýho foťáku, hm? které jsem já ani neviděl. Já si prostě dofotíš, dáš kartu, oni to skopírují, smažou. Hm? To byl můj první, druhý, třetí týden focení v mém životě. Takže to muselo být tak nafocené, že to nevidělo, já jsem to neviděl, nikdo to neviděl, viděl to nějaký editor v Holandsku, který s tím nic neuměl, tak to dal do printu rovnou a bum. Tak jsem se já ja učil fotit, takže já jako hned ty fotky kontroluju, hned mažu blbosti a tak dále. Ty víš, že když nafotíme 300 fotek, ti pošlu 290 na na výběr, jo, že tam jako by. Ja no, ja... jsem vám skvělý, veď. tak to je to je tebou, to je tebou. Třetí komplement dneska. Hele, pojďme na takové věci rychlé úplně. Co taková kospěrka kouká za seriály nebo filmy aktuálně? Jako koukám na anime. Anime. No, jako takhle, já, já osobně nejsem moc filmová, nikdy moc jako filmy nebrali a seriálová, tak jako teď bude vycházet třetí řada večera, ještě s Henry Kevillem, takže na to se podívám a to je asi tak jako můj nejbližší seriál, potom jako koukám prakticky denně na anime, ale já teda jako většinu času trávím na videohra. A nebo, nebo, nebo dělám cosplay, že jo? No jasné, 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 dobře. <laughs> ok, takže tady otázky na televizi tím pádem vynechám, protože tak otázky ty to asi... Tak otázka jako na by se chtěl zeptat spíš. Já mám tady... Moji oblíbenou otázku z minulé části z Valerie z Hot Peppers, kde jsme se nejvíc pobavili, tak jsem si to nechal jako trvalou otázku. Co si myslíš, že je horší natočit erotickou scénu anebo zúčastnit se výměny manželek? Zúčastnit se výměny manželek. Pořadu, je horší. Mm. <laughs> Dobře. Hustá, hustá. Já nevím, jako erotická, když je to erotická scéna, jako scéna, to znamená, že je to hraný, tak jako kde je problém? Ano. Jo, že je to hraní hraní, ale toto je horší, ano. Ale tam to Rozumím. je realita, to prostě nechceš. Jo, ne, vlastně ano, tam to je realita, to je, ano, to je pravda, toto je hra, ano, ano. Souhlasím. Spěvačka zpěvák, co poslouchá kojérka. Uh, Nebo to nesouvisí. Uh, poslouchám skupinu Tu Steps from Hell, což vlastně uh... Styl, styl je to, co to je? Filmová hudba, uh, Hans Zimmer říká ti to něco? Ano, jasně, uh, cíbe, Thomas Bergensen no. a podobně, takže ano? vlastně tohle ten styl. Pak tam mám jako Linkiny, <laughs> Hollywood Undead, uh, nějaký openingy, endingy z anime a jsem tam třeba nějaký dubstep nebo techno, jako já třeba nemám Ahoj. úplně vyhrazený výběr, ale teďko dělám prostě jako z Play kitány, tak jsem si našla vlastně jako sále, jak přímo ten zvuk, uh, nebo tu písničku, co má kitána v té desíce a jedu si pořád dokola tu písničku, ty kitány. od toho si takhle šiju, a jsem spokojená. Aby, aby, aby si navnímala jo, já... atmosféru. Jo, prostě, říkám ano. tady, už jako tak, týden sousedí musí být na prášky, protože tady se ozývá jenom Mortal Kombat. A to je dobrý, to je, to je, to je obětavost, ano. To je jak Christian Bale, který, do, který pro roli, myslím, v Mechanikovi zhubnul 30 kg, ano. Musíš si nějak nevnadit na tu postavu, že jo? Většinou. Ano. Jako souhlasím, tou hudbou. Souhlasím. A nebo to, anebo jsem ještě poslouchala vlastně audioknihu. Včera jsem poslouchala, když jsem dělala dcery, kterou pořád nemám dodělanou, ale dobrý. <laughs> Respektuje, já ji mám dodělanou, ale pořád bych ji předělávala. To je jedno, to je na dlouho. Tak uh, jsem poslouchala vlastně podcast audioknížky večera, ale teda ještě si mi nedoposlouchala, protože nějak se jako nemám k tomu to ukončit, bylo by mi to líto to ukončit, takže jsem zůstala v půlce poslední knížky. OK, ok. Když jsme u Vyčera, Ty patříš k lidem, kteří se těší na víčra teď na Netflixu, ne. anebo si ta, která říká, že to je na hovno, je že nahovno. to podle předlohy a ty tyto fanatici? jako. Ne, já okay. jsem ten člověk, který řekl, že když si tam vymysleli nějakou matku země a která vstoupila do dcery, tak jsem byla jako dobrý zavíram to. Podívám se na to jenom, protože Henryk je velmi pěkný večer. OK, teda ještě zatím je No, hezké, No, až tam nebude, tak nebude na co koukat. A protože ta uh, Freja Alan se mi líbí jako dcery? A protože jsem na ní dělala cosplay, protože jo. jsem docela Freya i podobná, jsem zjistila. Kůhle. Já, já, já musím říct, že v tomto jsem asi svobodnější, než víco co čtete knížky. Já na knížky nemám čas, se přiznám. Audiokniha, Už... já ti to pošlu? Um, já poslouchám podcasty politické, já jsem idiot radši než. V, v no, v tak no, tady, já, tady, jako... tady to bude uh, nepolitická, já audiokniha. <laughs> ale, ale chci říct, že já jsem pak svobodnější, protože třeba všechny ty debaty, hry o trůny, a ty prostě fanatické hádky na internetu a je to nahovno, protože to není podle a tam se odchýlili, to si vymysleli. Mě to vlastně míjí. Já to koukám jako poprvé jako panic, to koukám v televizi, líbí se mi to, protože je dobře zpracované, je tam drahá výprava, je to dobře zestříhané, koukám se na světla, kostýmy, příběh nějaký super a nemám k tomu absolutně nic. Třeba hra o trůny, některé ty epické bitvy, ta noční a podobně, prostě bomba. A pak čtu ty bindy na internetu a úplně si říkám, tak to nečtete, bože, když se vám nelíbí pak. Jako... No takhle, jako večer je jediný, u kterého mám jako problém, ale tam to není ani tak jako z těch knížek, že bych měla problém s těmi knížkama, ale s tím, že jako byly knížky, pak byla hra, která vlastně vychází nějakým způsobem z těch knížek. A pak natočili seriál, který šel úplně kam doháje, háje. Víš, jakože my jsme všichni jako se těšili na to, že to, co jsme hráli, tak se jako uvidíme Bude v tom fil, seriálu. seriálu Takže v tom jasný. bylo podle mě to největší zklamání. Ale co se týče her o Truny, tak ty jsem taky celý viděla. A tam jsem taky neměla s ničím problém, nebo jako měla jsem tam problém jako s některýma postavama, s některýma scénama, jako je třeba Red Wedding, že jo, s tím neměl problém, ale jinak jako No, tak to je do, Dokonce ano. i vlastně jsem cosplayovala ja, tu Ygritte. Přítelky mě. Červená, červená svatba, to ano, to jsem pak spal dva týdny blbě. Ano, ano. Takže to já to, vám hodou to trůny ráda. Nasrali. Já říkám, jak jsem cosplayovala Igrid, tak nemám problém. <laughs> A když, prosím tě, teď děláš Kytanu nový kostým, to znamená, že fotíme Kytanu? E, no jo. Nebo no. už to máš domluvené s někým? Nemám to domluvené s někým, exkluzívne. ale tady to je Kytana z desítky, to je vlastně z dalšího dílu. takže trošku ne... To zase nejsem tak v tom. Na Mortal Kombat jako vychází dvanáctka, respektive jednička, jo? Dvanáctá, palomeno první hra, reset vlastně celého toho příběhu. No a mně se líbil ten design z té uh, desítky hrozně, ale líbí se mi teda jak Milína, tak Kitána, ale ráda bych teda jako s tím soutěžila, bacha spoiler, hm. by si někdy řekla, že s tím chci soutěžit, tak uh, vlastně jsem si vybrala tu Kitánu, protože má větší soutěžní potenciál. I když vlastně okay. jsem tím Milína, líbí se mi No, ok, ok. Já jsem Mortal Kombat hrál posledně snad jako dítě, takže teď hraju spíše nějaký Far Cry a takové věci. Jo, Far Cry asi... je skvělý, trojka nejlepší. Uh, jo, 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 souhlasím. A teďkom, když mám čas, co už skoro nikdy není, ale aspoň tak se těším občas na Sniper, ten z vlastního pohledu Contracts ale Mortal Kombat je vlastně jen takové... Bojovka. Bojovka, no. ale jako hodně bojovka. Jo, ale no. to je, ona, ona to má svůj příběh, akorát se prostě potom už ty další těly jsou takový, jako že postava umře, oživí se, umře, oživí se, oživí se, umře a jako je to, potom jsou tam polovina z nich mrtvá a už ten příběh šel jako tak jako někam dohájeno. Mm -hmm. takže mm -hmm. už jsem to potom nemusela. A jinak jako třeba ze mě nejlepší díl ta devítka, protože mám minus devítky jako první. Ale k těm hrám jako takhle zeptat na co koukám, no tak jako já třeba bych i hrála hry víc. Já jsem si třeba úspěšně koupila Cyberpunk 2077, teďkon asi já taky. před čtvrt rokem. Nedostala jsem já se taky. přes tutoriál, protože se neumím proplížit, protože já nevím, asi jsem prostě nějaký debil. A je to tak složitý, že já jsem jako ještě neměla odvahu to ani hrát a nevím, kde to, to budu hrát. Já jsem už třeba v nějakým někde už dál, třeba dvě hodiny jsem odehrál a je to složitá kravina prostě. Strašně překomplikovaná. Kdyby tam půlku těch vychtávek debilních nedávali a trošku to zjednodušili a dali tam jen to fantastické prostředí, jaké to má, tu grafiku, ta hratelnost. Oni zapomněli miliarda postav, furt nějaké dialogy, něco hledáš v nějakým pokoji půl hodiny, nějakou blbost, která tě navede dobře. No, příběh je tam jakože minus 30% příběh, minus 50% komplikace v ovládání a super hra. Hmm. Bohužel to hrozně překomplikovali, hrozně, jakože hrozně, no, škoda, no, škoda. Tak, takhle, jako já ani teď ta... vlastně moc nehraju, respektive já tak jako hraju, když už hraju, tak spíš hraju třeba jako onlineovky nebo onlineovky. Prostě klasiku jako je lolko, nebo teď mě už lolko sere, <laughs> takže hraju Valorant, takže bude nový cosplay z Valorantu. Jo, dobře, dobře. dobře. To máš okay. Viper, že To je jeden z nejúspěšnějších cosplayů, co jsme spolu fotili. Ano, ano, souhlasím, no. souhlasím. Ten mám v kalendáři, myslím, taky. No, já taky. Ok, dobře. <laughs> no vidíš, no já jsem si myslel, že po, po, pojedu na comic jako, že stánek a všechno a pak jsem objevil podcast, začal mě bavit podcasty a najednou jsem pochopil, že nemůžu mít jakože čtyři hobby to nejde, prostě můžu mít jedno. Tak to je podcast, jo. Potřebuju, na, potřebuju natočit pár dílů, abych u, um, ukojil, ukojil svoje potřeby, jako by, víš, jako předtím byl cosplay v ocení, tak mm -hmm. jsem si dal čtyři focení na týden a ještě pak i na neděli a toto. Pak jsem vlastně pochopil, ale že mi to žere tolik času, že nestíhám vlastně vydělávat a protože, jak jsme se bavili ještě o těch cenách, tak ty víš, že já jsem to fotil všechno zdarma vždycky, no, protože to byl pro mě koníček. A pak byla taková vtipná situace, fakt vtipná, ale přiměla mě se na tím trošku zamyslet jenom dodatečně, kde jsem fotil nějaký cosplay a tam právě přišel ten fotograf. A něco se bavili s tou cosplayerkou, že on je jejich dvorní fotograf, ne? Mm. A já říkám, tak když on je dvorní, tak proč teda fotíš se mnou, ne? A ona řekla, no, no on chce peníze. <laughs> Takže to bylo takové, jakože on chce peníze a, a já ne. No, no. Ale ne, tak ono to byla spůlky na protože ona chtěla prostě se mnou i fotky. No, no. Ale pak jsem si řekl, i párkrát mi ty nabízela, i ostatní, že třeba jsme někam byli, třeba venku, tam bylo vstupné nebo něco, že pojďme na půl nebo něco. Já jsem furkoukal, já jsem to bral, že vy jste prostě studenti, kteří. Pro které je 200 korun jiné než pro mě, což asi je pravda, ale prostě nakonec jsem zjistil, že když mám těch focení tolik a všechno platím jenom já a ještě nechci žádné peníze, mm. tak vlastně to je trošku už pak v jo. No, musel jsem nakoupit světla kvůli tomu, letková všelijaká, miliarda jinej po, po 15 letech v glamouru, kde mi stačila nějaká technika, jsem nakonec musel to kompletně vlastně doplnit, až obměnit vlastně i objektiv, i všechno, takže do toho šli jakože celkem, nevím, 70 tisíc třeba, jo, díky cosplayi. Ale zase musím říct, že by to dalo hodně i do toho glamúru, že třeba dneska můžu fotit glamúr stylem jako cosplay. Uh -huh. Myslím technicky čistě, jo? S trvalými světly, s mlhou a podobně, že vlastně mám větší obzory. Donutilo mě to jakoby naučit se na stará kolena milionových věcí uh -huh. do toho focení. Stejně jako teď podcast, jo, jsem se musel naučit míchat zvuk a miliardu nových zase dovedností, stříhat to a podobně, což jsem rád, protože dokupy všechno je to nějaká vizuálně, no prostě je to nějaká kreativní práce, která se může doplňovat. No. Hmm. Takže tak, hele, poslední dvě otázky, protože chtěl jsem hodinu, už máme hodinu a půl. I když něco vystříhnu, tak pořád bude hodina patnáct. Tvoje top dobrá vlastnost a tvoje top špatná vlastnost? Jako člověka nebo kospéra? Jako člověka, člověka. Alebo můžeš to i to, pokud to máš rozdělené jako bytost šiky a bytost No, soukromý, tak to máme tak... většinou, jakože jsme, jakože rozlišuješ prostě jako ten charakter toho kospéra a potom svůj jako osobní život. Je třeba důvod, proč moc nepostuju na sociální sítě nějaký fotky, jako toho, co je pod tady tím, protože si to chci držet jakoby oddělený od toho cosplay života, když tak blbě řeknu. Ok, ok. Ale jako nějaká top, no jako takhle, vlastnost, kterou mám na sobě úplně nejradši je, že teď to vyzní hrozně, já jsem jednoduše geniální. <laughs> a skromná. A to ano, jsem taky skromný. Ne, jako ano, já tak. já jsem geniální a skromný. Šestně. Skromný taky. Jo, to je super kombinace. Já jsem člověk, který uh, funguje na cosplay takovým strašně zajímavým způsobem. A to je to, že já se prostě podívám na ten materiál nebo podívám se na ten cosplay a řeknu si, tohle udělám takhle, tohle bude takhle a tohle bude takhle. A dokážu si to představit a prosím tě, když jsem tady dělala kalhoty, tak jsem dělala kalhoty tak, že jsem se lehla na látku, obkreslovala jsem nějaký legíny, pak jsem si zkoušela, jestli jsem si sedla na tu látku, jestli to je plus minus půlce a upravovala jsem střih přímo na té konkrétní látce. A pak, když jsem to vystřihla, tak jsem byla jako buď nebo, buď to vyjde, nevyjde, vyšlo to jako vždycky a jako takhle, no. Takže vlastně moje nejlepší vlastnost je, že já si dokážu ty věci představit, nebojím se do toho jít a většinou to prostě jako funguje a když to nefunguje, tak jako jsme jako ono dobrý, tak to tady to nevyšlo, tak máme plán od A až do Z, takže pohoda. A nejhorší vlastnost je, uh, já jsem líná. Já jsem neskutečně hmm. líná, protože... Uh, když by se mnou, jako kdybych mě znal osobně, tak všichni moje kamarádi říkají, že slovo, který mě jako nějak vystihuje, je, že já pořád říkám, že je něco zbytečný. Protože já strašně neráda dělám něco navíc, dělám něco prostě zbytečně, jo? Takže já jdu vždycky tou nejjednodušší cestou, nejmí tohleto, takže já jsem línej člověk. Strašně. Na cvičení, na vaření, Uh, nejsem líná se teda jako učit, nejsem líná dělat cosplay, ale taky občas jsem líná. A když už si domluvím focení, tak pak zjistím, že se mi na to focení nechce, ale svoji svojí líny zadek tam dokopu, pak jsem happy z toho, že mám fotky. Tak já tě neznám jako línou, protože mm -hmm. já tě znám právě jako cosplayerku, kde jsi extrémně akční a aktivní a obětavá. Jakoby. Pamatuješ na focení, kde jsme se brodili nějakou trávou a má úkladná. Taky jsem ti říkal, že bych kvůli glamuru to v životě nepodstoupil. Mm -hmm. Prostě v životě na pálicím slunci prostě ani za prachy, anebo možná za hodně velký prachy. Jo, jo, to byla ta Eška. A... Tu mám zrovna tady na tom na kalendáři Ešku. Tak tohle jsme fotili, že jo a prodili jsme se kvůli tomu bůhvíkam. Já jsem pak dělala vlastní kalendář na letošní ano, ano. rok. hezké. hezkej, hezkej, Tam, tam, mám, tam, mám, tam, mám, tam máme fotky. No, mám tady pár fotek s tou, pak tady mám jako fotky i pod jedných fotografů. A dělal jsem takový jako svůj kalendář. Takže máš ty lepší a ty horší. No, jo? Mám tady. <laughs> Nejlepší je jako ve všem, je podívat se na ty lepší lidi, který jsou. No, Takže když já ja mám pocit, když já ja narazím na 10 profilů fotografů, to si říkám, hm, jakože OK, to se ani sážit už nemusím příště, tak pak narazím na jedenáctý, kde mi padne hřebínek, protože řeknu si, ty vole, jak on toto dělá, jakože masakr, víš? Hmm. A hned si řeknu, OK, OK, tak mám se kam posouvat, víš? Tak samozřejmě, Alebo... já to mám dost podobně, jako já si vždycky řeknu, jako Jo, mám to hezký, vypadá to dobře, mohlo to být lepší. To je takový jako, že já jsem sama pro sebe asi, jak celkově jako člověk vždycky budu nedostatečná ve všem, takže já, já nepotřebuji, aby mě kritizoval někdo další, protože já dodělám cosplay, říkám si, ty, ty jo, to je pěkný, ale mohlo to být lepší, tohle stojí za hovno, tady to taky, tam to taky a vlastně si řeknu, hm, dobrý, tak jo, tak já to rovno vyhodím, ne jako nevyhodím, uh, ale... Hele, to je pravda, že já, největší kritik mě jsem já, uh -huh. jako Co mě nejvíc dokáže naštvat, je když mi někdo řekne Mně mm, se ten cosplay nelíbí. A já se tam OK. A proč? No, prostě, prostě se mi nelíbí. A já jsem jako... Což pěstí? Já vím, ty, ty by si čekala konkrétně, ale uh -huh. víš, jako víno, jsou debaty, že takové jižní svahy, severní, ale v zásadě napiješ se a ti chutná anebo nechutná. No. Fotka, vidíš fotku a buď to je to wow, takovou chci taky, anebo je to hm, anebo je to že blh, jo, uh -huh. to už jako je horší případ. Takže i cosplay může být jako, že vidím ho a řeknu si wow, alebo vidím ho a řeknu si hm a nemusím konkrétně ani vědět, popsat, že proč. Prostě není, jak říkáme, neslušně srací. Není to prostě, že řekneš ty vole, to je úplně srací toto, jako prostě, jakože. Hmm. Jo, jakože o to, jde. to je jenom ten první pocit. To je jako když vybíráš fotky, aspoň když já ja vybírám fotky, už ten XT kolo u nás vybíráš naštěstí ty, ale, ale já ja to nesnáším, ale když teda to musím vybírat já, tak je vybírám tak, že to úplně poslední kolo dělám vysloveně, že je jich 10 mm -hmm. a já ja potřebuju 5 a už jsou podle všech kritérií, těch deset, už podle všech kritérií, které popisují v jiném podcastu obsáhlé, mi by, bylo deset, ale pořád to je hodně, tak pak jdeš na úplnou pocitovku. To znamená, že ty fotky rychle procházíš, rychle. A kde se ti v tom rychlém sledu něco jen trošku brnkne ono, že vlastně, vlastně tam ten úhel hlavy nebo něco, už v těch deseti top vybraných fotkách, tak hned mážeš. Uh -huh. A to je jenom jako, že wow, ne wow, wow, ne wow. To není už žádná jiná emoce. Vůbec nějaké vysvětlování, že jakože tak proč, ne, to je jedno. Prostě emoce, čistě. To vysvětlování, anebo sám sobě, nebo někomu, že proč těhle, se to bylo předtím v těch kolech. Takže jakoby neodsuzují lidi, kteří ti řeknou, že se jim to nějak nelíbí a neumí to popsat. Vím, že tě to je jako sere. Ale nemusí to nutně znamenat, že je to špatně. Prostě máš mít cosplay, sorry, který přijde a lidi odpadnou. Ale tak víš, je, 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 to... je nemá napadnout, že mm, jak mi to nesedí, a to, já mám mít fotky, které lidi uvidějí a odpadnou. Nemají ani mít vůbec šanci zůstat, že počkej, mm, asi je dobrá. No, no tak, to je na hovno. Mě tady to, Já tady to mluvím o konkrétní situaci, kdy se to týkalo právě mé dcery, kterou. Vlastně jako ta, kterou mě spoustu lidí zná a většina lidí, když mě vidí jako dcery, tak si sednou na zadek, protože bych řekla, že mám i dost jako podobný obličej té herní postavě a ten mm -hmm. cosplay prostě pro mě hrozně moc znamená. No a pak prostě, jasně. když přijde někdo a řekne, mm, no mě se to nelíbí, tak jsi jako, OK, ale teď to je moje prostě jako nejlepší práce, všichni si z toho posadili na zadek, tak... Usi, usírají, já usírají, Já jsem chtěla víc prostě pro jednou. A buď, no co... Dobře, ty se všichni s tou poserou, tak uh, mi řekni, proč jsi ty poseral taky, jako dej mi ten důvod, jako ok, asi teda třeba dobře, mě něco se ti na tom nelíbí, já to můžu zlepšit, ale dej mi konstruktivní kritiku. Jo, jo, dobrý, tohle beru, že když jsi jako jistá a máš x stupů jakoby jiných na konkrétní věc a pak no přijde a začne hm, tak ano, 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 tam tak bych co? taky chtěl vědět Já když něco stojí za hovno, tak já vím, že to stojí za hovno, protože no, to dělá já, já, stojí to za hovno, že jo. Jo, jo, rozumím tomu, rozumím tomu. Hele, dobře, řekl bych, že je hodina a půl, mm -hmm. že se rozloučíme, protože nikde není psáno, že se nemůžeme znovu potkat. Příště, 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 já doufám, že to vymaká mezi tím na své straně trošku lépe, Zase jsem perfekcionista, že všechno mi vadí, že nemám studio normální a no ale je druhá epizoda, jo, tak jako no, někteří začínali hůř. Takže ještě musím dokoupit techniku, a mám v hlavě přesně, jak bude vypadat studio podcastové, proto se to jmenuje Podcast klub, Má to být takový jakoby, hmm. maličký klub na setkávání se lidí, ale to je strašně drahé na kamery, mikrofony, prostě masakr. Už teď mě to stálo asi jako cosplay, ta investice do tohoto všeho, co to je to málo, ještě jenom jo. To je otázka, jako takže... jak se že jste cosplay, takže. Mně, myslím mně, že co jsem je investoval takhle. těch 70 a. na začátku focení cosplaye, tak teď jsem mm. už investoval víc do věcí kolem zvuku mm. a zvuku a kamerové techniky pro sebe a pro hosta. Ty jsi první host, který vlastně je takto úplně remote. Ostatní mám, že přijdou jakoby sem. A. Začínám, ale mám představu. Takže v tom studiu, které bude podle mých představ, doufám, že brzí, až na to budu mít těch 200 litrů asi volných, nebo víc, nevím, ne, uvidím. Ne, <laughs> tak, <laughs> tak tam pak přijdeš jako host, jako normálně si sednout oproti mně a budeme normálně jako face to face a bude to jako ještě výživnější. Mm. Jo? A řekneme si, kam jsme se posnuli mezi tím oba, obě strany. No. A mezi tím možná i zafotíme. To bychom měli. A ještě ti dokončím ty fotky. A no, tak těch na, X fotek. No, na to, na to je nějak extra nepospíchám. Ale rozhodně no, asi máme... s tím, že budeme fotit Cyberpunk ještě jednou. Dobře, to můžeme, to můžeme. Cyberpunk pohodě. Víš co, já teďkom to bude tak, že já udělám 5, 6, 7 epizod podcastu, to mě trošku ukojí, jakoby umělecký, trošku se uklidním a zase přijde chud na to focení. takže jako to je v pohodě, jo. Ten cosplay je stále moje láska, jediný problém je, že já nemůžu jakože už nespat. Jo, teď bych byl v pozici, že chci, chci dělat podcast i cosplay, v té intenzitě, jak si to představuju, tak by musel fakt omezit spánek, už doslova. Ale... Už nemám co, nemám kde brát už ten čas. Yeah. Už jsou to soboty, neděle, už se s ženou nevidíme vůbec. Naštěstí ona, naštěstí, no, v tomto naštěstí ona má taky tolik práce, mm -hmm. takže jakoby nemám doma rozvod, jo. Naopak, my se předbíháme, kdo potřebuje víc pracovat a pak jsme šťastní, že je to v pohodě u toho druhého. Jako, jo, a víš no. Se, jako, já mám takový moto. Já, já, tady to mám podobně, jako, že chci dělat x, y věcí naraz a vždycky říkám, jako spát můžu v hrobě. Tak ano, to, ano, ano, ale tobě není 50. <laughs> tobě není 50 jako mě, to je za A. Jo, mimochodem, kolik ti je let? Lebo jak si říkala, že si cosplayerka, nevím, 8 let, 9 no. a tak to vypadalo, že si už nějaká, teda po starší bytost, když, <laughs> když, někdo něco no, ne, že, že když, něco, něco, když někdo něco dělá 10 let, tak asi mu není 18, jo, logicky, nebo no. asi to nedělá od 8, tak jsem to myslel, jo, že asi je starší, takže kolik ti vlastně je? Já si myslel, že ti je tak čova 22 nebo takové no, něco. 23. 20. 20, no? A to děláš? Od 15. 14. Jo, takhle, od 15, 14, no dobře, cosplay asi dá se tak dělat, jasně. Jsem začínala, to jako, to byla katastrofa. Jo, tak to mi tam nesedělo, protože když se bavím o jiných odvětvích, tak jakoby ty lidi nezačínají obvykle v 15 víš, mm -hmm. tak jako, řekne mi, začal jsem v, 20, v, v 25, ve třiceti něco a Ale tak, většina a teď... takhle, jako by, když jsem ti říkala na začátku to rozdělování na tu starou Gardu. novou generaci těch cosplayerů, jak si to no. moc ráda říkám, tak já jsem jo. mezi těma starýma cosplayerama vlastně jeden z nejmladších členů, protože prostě tam to mladý křídlo té komunity už jako je většinou jako od toho roku třeba 2019 a už je to jakoby jeden koupený cosplay vedle druhýho a neříkám tím, jako, že si nikdo nic nevyrábí, ale už je to takový spíš, jako, že ty lidi se tam jako schází na nějakých srazech a jako tam existují v těch cosplayích a mají to spíš tak jako for fun, než by to prožívali jako ty postavy a, a ten roleplay, ten cosplay a soutěži tohle to úplně jako tak ne nehrotí. OK, OK. Dobře, hele, necháme si něco na do toho studia, jo? Ale jako je toho ještě spoustu, jako. A dobře, tak tím lépe, tím lépe. Můžeme hned se pak potkat. Jako, Tím můžu povídat od rána do večera. <laughs> hele, všichni ti, kteří mi dali důvěru a byli v podcastu, tak to, jak začíná jako první, tak budou jako první pak v tom velkém studiu, samozřejmě. Hmm. Co už doufám, budu známější a větší a všechno. Na tom pracuju, proto to dělám. Tady mám jasné plány a mám to nějak podpořené, vím jak. A vím, proč to říkám. Tak ty budou, mi začal to zuživě psát teďkom. Já jsem nevypl WhatsApp, prostě mě to tak irituje. Dělá mi to tng tenk, tenk, prostě na pozadí. Frekvence Kalašníkov, ty vole. dobře. Posranej WhatsApp, no, dobře. Tak, takže, díky za, díky za účast. Já děkuji za pozvání. Já to editnu, pošlu ti to. Ty ještě prosím tě, počkej, až tam bude upload complete, no, nebo takový zapředím. něco. Dobře, díky. A uh, spojíme se kvůli focení, jo? Jo, tak jo. Tak se měj. Ciao. Ahoj. Sexy Mařena. Jo, přesně tak. Odcházím. <laughs> Sexy, Sexy odchází. Čau, vypínám. Ahoj. Ciao. Ahoj.